V dnešním zápase jsme se chtěli prezentovat hrou, která nám v posledních kolech přinášela vítězství a to se nám podařilo. Dali jsme v úvodu zápasu rychlou branku a plnili jsme stanovenou taktiku. Byli jsme, myslím, aktivnějším týmem a téměř do půlky zápasu jsme si vytvářeli šance, bohužel ty jsme neproměnili a na stavu 2-0 jsme udělali hrubku, kdy soupeř snížil a od té půlky zápasu naopak převzal taktovku on a po vyrovnání ve třetí třetině přestali hrát tu hru, kterou jsme hráli tu první půlku zápasu a nebyli jsme už tak aktivní, nechali jsme soupeře, který tam má osobnosti typu Vampoli a hlavně dneska Pekánce skórovat a v tom složení, kterým jsme sem přijeli bez šesti hráčů základní sestavy, jsme už neměli sílu s tím zápasem něco udělat a soupeř zaslouženě třetí třetinu zvládl a takticky a vybojoval vítězství. Tak my jsme dneska chtěli na rozdíl od předchozích zápasů vstoupit aktivně do zápasu a obdrželi jsme hned v 16. vteřině gól. Já si myslím, že nás trošku rozhodilo a celá první třetina byla velmi špatná. Od druhé třetiny jsme si řekli, že hru zjednodušíme a budeme se snažit dostat Přerov pod tlak. To jsme věděli, že má jenom 3 pětky. Takže jsme chtěli kratší střídání a aktivní hru, aby jsme je unavili a myslím si, že od té půlky zápasů jsme byli lepší.